Nová éra Superstar nečekala jenom na přijíždějící pěvecké talenty, ale vydala se je sama hledat do klubů. Mě by strašně zajímalo, jestli by si ty šla do soutěže Superstar. Jo. Na diskotéky. Já poblahopřeju Michale Gromanovi. Ale i na hory. Nikomu se nedaří tak jako lyžaři. Tříčlenná porota poté poctivě vyslechla vystoupení, ze kterých jim bylo sice občas do breku. To chci nějakou Adel. Jen přes mou mrtvolu. Zákaz zpěvat doživotně. Ale některé výkony je naopak pořádně rozehřály. Já se musím schladit. Z castingu postoupila pouhá stovka soutěžících do divadla, kde téměř non-stop celé dva dny bojovali o postup ve třech vyčerpávajících kolech. Necelá třicítka těch nejlepších zpěváků se vydala na dlouhou cestu, kde naposledy porota rozhodla o 14 osudech. Poslední volné místo v semifinále nechali nerozhodnuté mezi dvěma zpěvačkami. Z vás dvoch si vyberu ľudia, ale jedna z vás bude mať právo postupit a zpěvat v semifinále. Vzniklá šestnáctka poté odletěla uprostřed zimy do slunného Egypta na týdenní soustředění, kde se nejen zdokonalovali ve svém zpěvu, ale stačili poznat krásy a kulturu této exotické země a stihli si naposledy odpočinout před každotýdenní přípravou na nedělní živá vystoupení. Málo kdy se člověku poštěstí, aby se ocitnul v takovýhle partii lidí na takovýhle místě a zažil tady takovou srandu, jako jsme tady měli my. Hned na začátku semifinálového kola došlo k velkému překvapení, když porota použila svoji jedinou divokou kartu. Dievčatá, zaspievajte si, a je vy dva mesiace ste čakali, cvičili s nimi a nech ľudia rozhodnú, či vlastne máte ísť, ale aj tak štyria dneska vypadnú, možno, že tam budete obidve. Na jeho konci vznikla už pouze podle rozhodnutí diváků finálová dvanáctka, která společně žila po celou dobu v luxusní supervile, kterou každý týden musel jeden z nich opustit. Jako první se loučila Natálie Kubištová, která se zamilovala do vlasatého Karola Komendy, který ji o týden později následoval. Ani přízeň mladých faninek nepomohla sportovně založenému Danielu Šmidákovi. Exoticky vyhlížející Virginie Buberníková byla další, která dostala nejméně hlasů od diváků. Když odcházel největší showman soutěže Jaroslav Smejkal, nezůstalo ani jedno oko suché. Další tři kola nepřála dívkám, když hned za sebou vypadla nejprve ksichtilka Kristýna Děbnárová, kterou následovala nejhezčí finalistka Tereza Manzáková a k překvapení všech i nejdokonalejší zpěvačka a favoritka soutěže Veronika Stýblová. Vynikající hudebník a svůdce žen Martin Šafazík získal bramborovou medaili. Minulý týden byl nečekaně osudný pro nejmladšího zpěváka Adama Kukačku. A už za pár okamžiků se všichni dozvíme, jestli superstar nové éry se stane slovenský zpěvák s uhrančivým pohledem Štefan Pčelár nebo česká zpěvačka s překvapujícím hlasem Sabina Ksováková. Máte poslední šanci svým hlasem podpořit svého favorita, který získá výhru v hodnotě 100 000 eur a stane se novodobou superstar.